no more tears. Mami, ty máš nádherné vlasy. To, že si je mýjí dětským šamponem Johnson's, tak jako ty. Třeba i každý den. Dětský šampon Johnson's je nejen účinný, ale i dokonale jemný. Vlasy i pokožku mýjí tím nejšetrnějším způsobem. Díky zvlášť jemnému, klinicky testovanému složení už ani slzu dokonce neštípe v očích. I po každodenním mytí vlasy snadno rozčešu a jsou stejně lesklé a hebké jako vlasy mé dcery. Dětský šampon Johnson's pro celou rodinu.